na kdyby sa nehrá. A nechápu, proč tam letěli, to stačilo obletět. A Hans tam letěl taky, kdybys nevěděl. Ten to dokonce oblítával spodem. Tak na jistotu. Za větřím dokonce. Tak dobrý oddíl z Prahy, no to nevadí. Tak co, Marťas? Jak dneska? Šlo to? Ty vole, zase mám hlavu v kurva v oblacích už někde. Co jste měli stavbu letadel? Jo, a ten byl. Štěpán. Štěpán Obrovský. On dělá na Mošnově. Ne, on už je v Praze. On je v Praze, no. Čili nějaké postupy a takové pičoviny. Zametání hangáru máte kedy? Ty to bude až pozemní příprava. No tak to z toho by si snad jedničku mohl mať, aspoň z něčeho, kurva. Mohl bych, no. No moc se nesměj, to bude tak v dubnu. No však já vím. Toho som mal najviac naletaného, kurva. Za deň jeden a tento navíjak 4-minútový a 2-hodinové zametanie hangáru. No si to naopak. Na vyváženie. My sme minulý týden nás Pavla zebral do hangáru, do Plachtařského. Ahojte všetci. Čau, Miro. Tak jsem měl normálně obavy o zdraví tam vývata, vole, bo to tam začali přeskakovat přes ocas vzadu, říkám, ty krávo. User joined your channel. Vývat, to je takové Su-25, to je takové letající tank, to vydrží všechno. No, jenom, že někteří měli ještě takový nějaký menší krok, nebo jak to říct. Zdravím všechny, ahoj. Ahoj. Vidím, že veľa ľudí si dneska chce dať 200 s bladíkom. To sa jenom tak nenamane. V reále väčšinou 200 km s bladíkom sa robilo iba na traďaku bladík. Třeba pojedem, dovíš. Čau. Čau, Jirko. Ahoj. Ahoj. Já bych spál, ty vole. Dneska v tom počasí usneš, to se neboj. Takže na startu hned? Jo, a měl jsem ovco, měl jsem Hanzu v 5 metr, pak pomůže. No já jsem tak se díval na ten zub tam. 6 metr je to, 5 metr je nič. No, no to bylo takové jako... Byl problém točit 2 metr, no. Kurde, kde je Hansa? Ho chcem spýtať, že či aj dneska pristane v kruhu, alebo už konečne bude aj finišovať. Ani ho nedráždí. Ale budem, to vieš, že budem, kurde. Už to 2-krát urobil. Sice dneska je deň, keď by mal doletieť, ako. Čo večer, ale díval som sa ve štvrtek, to tam všem natřel. Jo? No, na té, co to tam bylo? Co jsme to lítali, Jariku? Ten Zeland. Plocku. Ten Zeland, no, placku. A... Vyhrál, jo? Mhm. Tak to bude taky hymna. No a teď jich letěla polovina jenom. Podľa mňa Hans teraz beha po dvore a sleduje, kde ten kruh je, kde má mať 400 metrov. Ježišmaria. Čo ježiš Maria, zbadal si počasie? To taky, ale pištisko sa mi otvírá. A nic, zapnem kroucení palice. Druhý otočný bod je peklo.
To bude peklo. Celý task. To bude peklo. Tam máme na co těšit. Na druhou stranu, Miro, lítáme furt kolem dvora, takže se můžeš odpojit z druhého legu a sednout. No veď hej. Ale bojí na reštart, to už vidím Paľka, jak reštartuje po čtvrtej otočke, kurva. Je třeba trénovat. No po druhé se to dá... Dobrý večer, ahoj. Zbehnout. Já Luboš tu je. Čau, Lubo. Mám se jít ještě vychcat, nebo to bude rychle? No 200 km s Blaníkom to za hodinu dáš, jako. Dobré, jdu se vychcat. User joined your channel. Ahoj všem. Ahoj. Čau. Čau. Jasné? Já jo, a ty? Teď budu zrovna, jako ještě nejsem vevnitř. Já se v tom stejně nevyznám, takže já to nepoznám. No? Co to znamená aktivita vysoká? No dobrý večer. Ahoj. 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 Nazdar. Ahoj. Počkej, tak ještě jenom mi to, seš tam ještě u toho? Takže, ať to pochopím, Cloud Base je výška základny. A jo, ten Strike. Takže silné stoupání. Poslouchej, a medium, když je teda variace medium, to znamená, že to stoupání může být od metru do pěti? Jo. Jo, to je rozpětí, tak. To je taková normálně běžná pro letadla. Jo. Aktivita? Jo. Ano, může to být aktivita. A turbulence k tomu je vlastně, jestli je turbulentní nebo ne. Jak moc? Normální.
A to poslední? A Striting? Jo, řady? To jsem nevěděl. Ty jo, nevidíš to. S větrem. Jo, jo, jo. Ne, zpět. Jo, už tady diskutujeme prostě o podmínkách na trati. Už máme plán, je to jasné. Písal mi Tomáš, že pozera stream, tak nemáš sa jest iba vychcať, ale aj vysrať, lebo to je dlhé. Tomáši, děkuji za rady, kakat se mi nechce. Jo, ovce, víš, co to je KFC? To prý budou také vrata hangaru, jsem slyšel. No, to je Kamikaze Freeland Club. Dobrý. To mi myslel Erik. No, tak jasně. Dobrý večer. Nazdar. Čau, ahoj. Ahoj. Tedy Erik zase vymyslí pičoviny? Ano, tak to má být. Co ti vymyslel? Jo, jdem náčko, jo? Dneska kopce nejsou, takže to úplně jedno. Jo. No, ne úplně, ale jo. Dneska se budeme aspoň potkávat, že jo? My se potkáme u Kolína. U Broumova. Ano, u Broumova já sedám. Tak počkej, já už se připojuju. Ahoj. Čau, čau. Ahoj. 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 Včera vyhrál? Jo. Tak to ještě slaví. No.
User joined your channel. Okay. Nemáš brzdy? Je tu Miro Kučera. No, šom. Čau Mirko, jak se darí? No, ujde to. A tebe? Tak. Ja mám dolamanú nohu. No veď to som čítal, ale to už bolo dávno a ešte stále to ešte máš. Furt, teraz. Nie. To ešte týždňa idem teda dobre. Jak, lietate v Martine? Nie, ešte. Ešte plánujem dojsť niekedy v júni, keď budú majstrovstvá Slovenska na víkend stanovať. Poveď, príď sa pozrieť. Prídem, možno kúknuť, uvidím všetko podľa situácie, ak sa bude dať. Či aj dotedy dožijeme. Dobre, pekný odprávim, držte sa. O, dobre, dík, ahoj. Jsem si neoddalil pohled, že? To se nepotkáme, Pavle. Zdravím, chlapci. Čau. Čau. Ahoj. Mluvil jsem, že nepřijde. Nic na to mám zapomněl. Lubošku, já jsem se přetočil, no někde to tam koplo, no. Jo, jo, ale zatím nic moc je. A obracím. Už vidím, tam vedle naskakuje, ale to není tady. Já se tam jdu podívat, tady zatím nic moc je. No, Erik tam letěl též, no. Tam jsem rapid net. Jsou.
Mirka se zase odpojil. Jo. Kde? Já už ho vidím. Jo. Viktor? No. Zatočíme 3,5. No, jak jsme se vyplí? Jak je 21? 0 až 21 to číslo. User joined your channel. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. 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 A ty jsi měl teda kolik pod novým? Jsem někoho podletěl. Letěla proti mě. Nula třicítka, kdo to je? Ale já furt kroužím, já furt točím. A nebo to byl pít? Ne, pít je na mojí úrovni. A on... Jo. Ten je pode mnou. Tak to byl pít, se tu někde zjevil jen tak. Letěli přes týden. To bylo kura v úterý, nebo? Už to slavné, 2-6. A nebo točíme všichni blbě. Kde tu jsi, bebe? Jsem pod tebou. Jo, vedle. Erika vidím teď přímo nad sebou.
A nebo aspoň 5 zhoupnutí. No, to jo. Jestli to bude od země, no? Ne, ne, já furt točím. Trnuláš, Pavle? Jasně, neustále. Už vítáte? Ne. A bahno už vítáte? Já jsem tam ten nebyl vůbec. Prosím? Já jsem tam vůbec nebyl teďkom. Vaka tam byl, ne? Jo, ne? A na školení půjdeš, víš o tom? To by nepřišel mail? Devatnáctého března? Tak nějak? Na hotelu kam? To máme vždycky. V Malenovicích. Jarní školení. Ale by tam se taky psaní, že účast pro nové jako není povinná, ale... To je blbost, když je schůza. Jarní školení. Děláš, Roman? To je jaké dělá, ne? Dělám ti stín. Když já s tebou kecám, mám 2200. Co s tím budu dělat? Ano, KFC. Tady je to dobré, tady to máš koupa. Tak hodně štěstí všem. Hezký let. Tak jo. Podobně. Jo. Hezký let. A pozor na flatra, no? Ano, Fazolíku. A na doletovej kruh. Ano, Hanzi. A na doletovej kruh. Hanzi? No? Kolik metrů máš mít v cíli? Cože v kolika? Kolik metrů máš mít v cíli? Hans 2000. Já se dám na Luka, tam vedle letiště. Protože se s váma nebudu mačkat před hangárem. Tak co? Já to jdu zkusit. Já už jsem mimo sektor. Dneska jsou tam asi 4 lidi. No, dneska tam je něco. Počkejte, jste se otočil? Ano, už ho tam vidím. Už letěl, Romane? Jdu do toho.
taky jest. Nemám žádné ambice. Právě. Zajímavé. Počkej, startuju. Jsem myslel, že bych opisoval ten. To nedělej, to není dobrý nápad. Však já tam jdu. Ano. Tak se podív na moje výsledky. Veselé? Jo, veselé. Ježíš, Erik letí se mnou, mě šlak trefí. Čekal mě přede mnou 200 metrů, 100 metrů. Ne. To bys měl bych jít tam více. Letěl včera Romana? Včera jsem letěl. A půjral. Jo, byl jsem asi jednu minutu jsem byl na prvním místě. Máš fotku? Ne, nemám.
No, já jsem zatím nenarazil na pořádný stoupák. Pak jsem zatočil, ale nějaký dva něco. Erik zmizel předu. Jirka Holub točí. Se vrátil? Já jsem na 16. Hanzi, fuj, jsem se tě zléknul. Jo. Jo, viděl to na fotce? Jsme viděli naživo. No, vidíš to. Jsi byl pode mnou, ne? Jo, já jsem to trošku víc měl ohnuté, víš? Takže by to byla vražda v přímém přenosu, jo? To bych ani nestihnul zaregistrovat. No, na videu. Jo. No, to já jsem to vyatočil ani jedno. 3-6. Ty vole. Tak to ještě zpátky. A mám to Erika, on mi to ukazuje. User joined your channel. A jaký to má Erik? On to má určitě lepší. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj. No to chci asi fakt točit dneska trojky. Ne, má někde jinde. Tak jdu. Roman, nevynech se rozhodit. Tak jdu. Já už jsem. Jsi se na takém hrbku, že? No, tak to vím, kde jste. Až tam přiletí, já jsem kosek vedle vás vpravo. A vidím nový mrák po cestě. Já letím zpátky. A tady je Markus nízko, já mám 900. LDčko, 900. No, a tu je nový mrák. Vedle vás je nový mrak, jestli tam ještě točíš. Ne, na sever, přesně. Kolik vás tam letí, Romane? Já se vracím, víš? Jeden. Kolik to bylo letí? Já sám. Ty volaj, Marku, se vrací se mnou. Ježíš. To se nemůže držet někoho jiného.
Tak pojď nahoru, jsi nějak dole. Neboj, za chvíli si mě doletíš. Tak to doletěl ani. To je pod novým rakem 1,4, chápeš to? Čím je tu dva s Markusem? Vlasy. Tam máš za to, nemáš točit také stoupáky. No, už jsi měl 3,6. Já to točím furt 1,5, ale jako ve sračky. No, může. Markus letí se mnou. A potkal jsem Míra, válil nahoře teď. To jsem kusek před startem. Kdyby bylo zlé, tak přistanu na letiště. Aha, Markus zmizel. Honza, co ta ryba? Já jo, fotr. Jo. Jsem ho lákal na Teamspeak a je plachej, stydlivej. Co můžu s tím? No, s mladým se můžu.
teda stydlivé. No, mladej ne. Mě si nevšimej, já nejsem tvůj soupeř. Já se ti nevšimám, na to ale vidím tě. Já razím heslo jistota je kulomet. Tak jdu za tebou. To je jedno, ale to určitě, jestli to chceš. Tolik trojku zase. Budeš pak točit doprava? Teď budu točit doleva. Vidíš? Pěkný, jo, krásný. Tak to tu moc nedává takhle.
Jsi na ten novej? Já nevím. A kolik tím smrn, nevím, ale asi tam budu počítané. Tam bylo pořád. Strašně to zdržuje toto. Co se rád dělat, no, tady s takovým strojem to jinak nejde. Jde. Ale snaž se, tak ať já z toho něco mám taky. Ať se něco přiučím. Já točím na startu 4, chápeš to? 2 metry. To by mě pojebalo, ty vole. Nelží. Není to 2 metry? Když jedničku přidáš, tak se domluvíme. 2-1. Já točím 4-2, vole, chápeš to? 4-3. Tak jsem startoval.
před sebou hovno, ale letím. Teď ne, teď to máme to dobrý. To jsme mohli. A nevidíš Pavla? Vidíš Pavla, tak jsme ubrou mohli. Já jsem tady odstartoval. No, ty už. Vidíš to? My točíme takové ty. Co to byl za manévr? Byl hups. Hups na kávu a užitá. Teď jsem nerozuměl. Přistaneme v pekle? Ne, určitě ne. Proč? No jo, ten byla náma, takže to je dobrý. Teď jsme na tom líp. Než Java? Než Java. Já furt kloužu. To nic není. Já jsem startoval do ničeho. Vale. Tuto čtvrka mi nasralo letiště jako. Já už mám 1000 metrů, žádný mrak ještě. Jo? Jo. Já musím ten mrak, ne? Jo. Thank you.
Ty poleze přes 4, tak to vezmeme. Hlavně nedostaň TBC, abyste to nenapadlo doprava. Je to pěkný, zůstaň. Takže jsem říkal, že bych měl zůstat. Tak to trošku to bylo. To je výsledku z toho dělání. Ty jsi dobrý kecal. Já? No jasně. Mé přístroje ukazují úplně něco jiného. Ale jak mám na skříni 2 metr a je přesně takhle dlouho. Tak to je kecal. Dobrý, takový 2 metry bych chtěl mít pořád. Dívej, Erik už je tady za náma, bacha. Ten nám to předvede, ten nám to předvede. Ne, to jak nás vidí, tak on se lekne a poletí dál. To nemá dělat jako... Ty se nesoustředíš. No a teď už je to lepší. Ale už asi půjdu. Jsem připraven. A musím být dvě základní. Ten můj. Je. Dobře, tak to je nepřítal. Strašný díl. Jsi to napálil? Co? Standard je 40. Thank you.
Já se nemůžu chytit. Nesleduje tě nikdo? Ne, nevidím nikoho. To je špatný. Ale neboj, Erik zapne turbo a uvidíš. Čau, Martine. Čau, Lubo. Martine, a ten Martinov, to je taky tvoje? Jasné. Všecko je moje. A tam dělají slámy, sovci. Já taky. Co to je zač? Co? Tady napravo to je Jar Josefov. Já točím 1-6. Vidím, vidím. A ten velký rybník před náma? To je Rozkoš. Rozkoš. Budeš si užívat rozkoše. Kurčas. Ježiš, co bych za to dal? Kde je Miro? Čau, Lubaši. Tu na vašem, tu na, neboj. Ten už je za dvojkou, prosím tě. Určitě. Když se řekne Baník a Miro, jako, tak nikdo hned nestihá. Jdeme. Přišli dvojky? Ještě ne. Ale jdem ku dvojke. No. A kde bude to? A ty už jdeš ku trojke, ne? Já to mám na vývoj toho mladého. Máme takový spíš velikou. Takže nemáš nudu. Prosím? Že nemáš nudu, sa nenudíš. Jsem se nudím ani tak. Včera jsme letěli s Martina, víš? Chyběla jsem to. No jsem doufal, že se poletí z Martina, tak tam ukážu ty cestičky po přes velkou patku. Vysral se znám. Já jsem mal jiné povinnosti. To není ta česká skalice. Já nevím, ono nemá tady jméno. A to je tak tady nevím. Hans by to mal poznat. Ne, je to česká skalice, tam nevím. Jo? A česká lípa je jinde. Jo, trošku jo. Nás kolem Arkovské zasadili české lípy. To je tak zamyslný strom. No jako... Proč? Veď lípa krásně voní, a čo chceš? Čo máš proti lípám? Ale
Cože, co? Asi ne, no. No, řek právě. No, no, už to hledej. Tak dokud tady je mu rád, ale to je starý takový. Takový obrovský, no, tak kdo ví, jak to bude. No, řekl bych, že už aj by to šlo. Myslím, že je tak krásný dám. No. Uj, víme, co to vidí. Dneska mě to nebaví. Ale asi nevím, že dolů. Já už jsem na zemi. Na chvíličku. Tak dneska by to nešlo teda. To se taky nevím. Asi to nevíš. Tyhle tolik mraku a jenom jedna, pět, jak, jedna. Jak už je tady za námi? To já nevím. A na startu točím 4,2. Asi se nás asi taky drží. Asi bude. Vždycky spolu. Tyhle, ale ten mrak fakt končí. Co se dá dělat, ne? Je to tak půjde. Tak dvojka tu je, ne? Dvojka tu je, ne? V tvojí terminologii. Radši trojka, víš? Tak to asi nebude. Jsem se 100 metrů nad zemi chytil. Už to jsou opoznání starší. Potrošku. Jo. To je zase lepší. Není, to je uši a uši, to vidím. Tam, kde to je uši.
Uvidíme to. Ale nevím. Co myslíš? No, kolik to chceli. Tady je nový, ale může relativně jednotku držet. Uvidíme, no. Vidíš, že jsi patil novou jámu? A co to je za jámu? Peklo. Co to znamená peklo? No, že tam jsou čerty. No, za co se to jmenuje, přesně. No, a jsou tam čerty. Jsou? Jsou. Že vím. Kde žijou čerty? Peklo. Tady přijde. Orlové. Tady jsem taky nevím. Nevím, ale kde je nebe. Byl jsi někde, někdy peklo čertovina? Ne. Kde to je? To je taková obec a tam je... Tam je peklo. Ale no. Opravdový teda. I kotle, jo, a všechno. Jo, najdi si to na internetu. Peklo čertovina. To se takový těch atrakcí, to jsem dvakrát vyružil a zlato. Doleva. Točíme. Ne, tak to je celé. Jsem mohl dávnou určitě otočat. Tak, teď musíme najít prak. Ten před náma nic moc. Půjď. No jo, zas proti větru, no. To není, to je spíš proti. Ti dva už jsou tu. Tohle nebude dobrý. Tohle Marku zadále mnou. Ale uvidíme, co udělá vláda. Jsem ukázal stoupak asi. Akorát se mrak rozpadá. Vidíš to? Já jsem tež točil. Zdání klame. A myslím, že ti 2 metry budou. Jo, metra půl dobrý. Nie, zaletím na letiště a uvidíme, jestli poletím. Tak já mám průměrku 53, tak co chceš, jo. Jsem na 20. No, je furt 20 víc. A hlavně máme jenom 1000 metrů, že? Dneska už ne. Máme to dobře rozjetý. Já nevím. Takže řekl, že teď ty stoupat ty sami. Asi jo. Ale zase takový zázrak to nevím. A tak by to ještě nevím. Kolik bylo to první rameno? Volej, do toho teču, ale bude. A jo, mi to jako vychází do dvora zpátky, jo, ale... Hodinu lítat, jedno rameno, to je děs.
půl třetí. Erik je tu. Já uvidím. Furt točí 3 metry, no. A Honza, myslím, taky přiletěl, míč. Lobot se pod váma. Sám v patách. Jde po nás těžce, jsme v čudu. Taková on se nechala, on nevím, jak to. Jo, já to vím. Myslím. Měl ten blbek, kde kolem se dá aspirát. Myslím, že se pohledu do baně. No? Kolik mě cítím o to čápu teď? Zkusíme to. Že to je dobrý nápad. Tak co nám zbývá? Jedního. Jsem se někdy podívat, jak ten Martin, jak to vysílá, jestli tam mají komentátor a nějakého nebo tak, jak to dělá nějakou popularizaci. Máme půlku? Půlku čeho? Nemáme. Až. Tady se něco dělá tam. Už to? Vidím tě, Pepo, neboj. To jsem rád. Ale já ti nevím. To, že bys mě byl rád, že to vidí. Tak jen holí, no. Možná, že jsi tam chtěl být tajný. Já ne. Kolik jich je myslíš tady? Já mám takovou obavu, že tam nikdo není. Že jsme jako v čele? Já myslím, že jsou před náma ještě někdo. A kdo? Tak my jsme nešli, já jsem nešel úplně první. No, ale dobře, ale tam jako nikdo nebyl takový, kdyby tam mohli přijít. Nevím. Aby se kupují na to samé. Protože jsem ti říkal, kam spěchat zase, nechci říkat brzy. Dneska to byla finál.
Proč chyba? Protože mi chtějí ty stoupáky teď silnější. No. Teď točím třeba půl, nebo jeblo, vole. A možná. Ale možná mi chtělo Markus. Těmu hlubo. Neberu to. Ahoj Martine. Já myslím, že jsi vepředu. A teď jste mě přejeli, vole, jak žalíci prkno. Hlubo už tě nenapadne, ale on jako prostě ho nevršel. Možná to byl dobrý, ale neberu, budu brát až ten další. Moc točím. Do dvora. To máme kousek, že? Co dál? Zkusme to. Ještě jsem zvaril od jiného koruna. Thank you.
Už budu sektor za chvilku. Jo, jo. Já jenom odstartuju a poletím a uvidíme, co bude. Ne, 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 já jsem se musel vrátit, tak s podměrkou 50, co chceš dělat? Máš zavřený kolečko? Jo, jsem za tebou, neboj. Máš zavřený kolečko? Mám zatažený. Předu, jo, tak. Ono čouhá, jo, ale tak se mu záleží čouhá moc. Jo, asi v kleci nemá. Jsem dobrý, že? Jo, jo. Se tady konečně objevilo letadel. Všichni dohání a předhání. To se ti zdá. Tak přijde, kdyby měl. A nebo se zavěs, to je taky dobrá taktika. Oni jsou vysoko. Teď jsi vysoko? Tak tak, no. Můžu se na chvilku točit. Dobrý, jak mě. To ano, ještě přistát, to je druhá možnost. Já zastočím 3,5 metr. Přímo v sektoru. Ne, 1,5. A to jako odhodím kabinu a skáču. No vidíš to, to je fajn. A točíš to pěkně do kruhu, krásný. No, jedno mi tam ujel palec pedálu. Ještě, že netočí do čtverce, že? No, Luboši, zdá se mi to, nebo se rozpadá tam, co je nad tebou. Rozpadá. Kurva. Vedle máš další hned to pepo. A nebo vpravo není to chmura? Dobré, půjde. A je až dál. Musím jít na záchod, tak mi moc neulej. A já poletím pomalu. Jsem mezi tím. Ej, vpravo máš kotku. Vpravo, já už jsem šel doleva, no to. Což je jak vysoko. Thank you.
Tak jsem startoval po třetí, jo? To tady nebudu nikde. Není na Bčku? On to je druhý. On uletí ten plný náhoda. Je to náhoda. Ani já nevím. Jsem tady, jo, jo, vidím tě, dobrý, díky. A už je tady. Možná tak blízko, že mi to splynulo. Jsem 0-2 za tebou. Potočit na mě. Lehoutím si to. Asi jo, máme to, no, to ještě jo. Ta vrchla byl tu kousek, to už vidíš. Už to půlku máme. Akorát se nedívám na to, kolik je celá ještě na půl. Hurá, hurá, mám 2100. Jsem chytl hned po pasce 3 metry. 2,5. To je hrůza, co? To už není taková hrůza. Ty jsi s Martinem vracel na start? Já? Dneska ne. No. Ne, dneska ne, dneska to bude na vrátku. Dneska mě zaskakuje Fazolík. Dneska, on budem za chvilku zrovnovat, to se počkali. Tak už jsem jednou kolem něho šel, takže dobré. On zrovnovat? No, tak byl po pravé straně. Já už jsem byl třikrát ve dvoře.
Tak co teď? Takže panáčku, 3/4 na 3, jo, jsem startoval. Ale tak já jsem to zkusím. No, nejenom ty, všichni. Jako, jestli bude Radek první, tak on bude čekat, víš. Ne, tak já to chci už jenom zkusit aspoň. Říkám, že jsem teď točil 3,5, 3,5 a teď 3. Ale ještě se snaží. On to tu nám předěl. Doufám, že mi tam něco nechají aspoň. No tak já bych se nezlobil. No spíš se bojím, že mi do cíle bude chybět 2-3 mraky. Ojo. Dneska nebylo žádný křáp? Já si půjdu. Jo, to já nevím. A jen se dál, vrchladu nemusím to. Vrchladu 112. Mi taky. To čtvrté.
Tam se fakt rozpadá mrak. Jsem dál. Je to zpátky blbý, že? Jo. Budem dostý. Ty brdě, dívej se v nás dere. Marťo, neblbni. Neblbni, Marťo. Neblbnu. Ty vole, tak to, to je strašné. To už jsme přezletěli.
Jo, je tam někdo vysoko, no. Nevím, nevidím ani vůbec, a jo, Honza. Už hodíte zpátky, jo? No, tak zpátky to se nedá říct, no, jedině to pro dobrou mluvu. No, letí do Kromova a poletím akorát někam do Kludovy. Dobrám. No, čerstvý, tak teď nevím, co mám dělat. Mám něco zrovna pod tím čerstvým? Kouža. A Tomáš Volček je tady na tým špiku? Jo, no, jsem tady. Prosím tě, Tome, ty máš kopilota s sebou nebo nemáš? Ještě jednou? Máš za sebou kopilota? Mám. Ty vole, jak mě dotáčíš vždycky. Neskutečně. Tady je ten čas začal. Tak pak listy užíš, no. Vyskám to. Třeba to není dobrá volba. To tam bylo. Padlo rozhodnutí, nedá se nic dělat. Člověk, já jsem to vůbec neodhal, že už je tady. Pěkně. Ten otočák, letěl jsem se za mrakem a jednou koukám, ty vole. On už je tady otočák. Ty zavuji. No, včera taky není byl otočák. Dva dokonce není byl otočák. Jeden si tam... Jo, nevím, kdo to byl, ale... Někdo tam minul. Já vím, že jeden tam vítal 15 kiláků za odsud. A jeden vítal 5 kilometrů pod ní. Tak jak Románku podešvatí to jde? Pomaličku, víš? On se zatrápí. Topíš, točíš půl metry. Dva půlky. Jo, jo. No, Roman, co teď? Teď jsem za tebou. A držím se, jsem dneska spokojený. To je to, co jsem měl na startu. 4-2. Ty jsi to něco vymáčkneš. Ale to potěší, co? Tak to je, kdybys točil 3 metr na kurzu, že? Co, oni jsou tak nízko? Tak to na mě v tom dneska nenecháš. No tak, co když ten mrak nezabere, ten čertu taky ne. Ale tomu ani sám nevěříš. Pokud, tak se viděl. Co to tu je? Taková domačky nebo co? Třeba to bude dobrý. Půjde. Tamto to bylo těžké zklamání. To se stane. Jsem to věděl, že jsem otočil ten, co tam točili kluci.
večer. Jo. To je taky čerstvý ten dáš. Čau, Martine. Čau, Lubo. Vy jste mě to dali teda. Čau, Lubo. Čau, Pepo. CG, CG. No tak tím stoupákem. Přede mnou. No já jsem vás akorát dotáhl zpátky jako. No Pepa, jako že ne. Martěj, ty jsi už byl ohlášenej tady. Kde? Před Klabím. Ve Klabě už jsem otočil jako, však ty jsi přišel po mně. Ty vole, tak to jedeš. Vy jste mi uletěli předtím o 15 km. No, teď nás předlít. Dobré zprávy. To je v pořádku. Tak to přejak. Martě, to není o tebe moc hezký teda. Řekni mi, co go, už jsem otočil. Díky. Ne. No, něco podobného jsem tady takového potřeboval nakopnout. Já tam byl výživný. Ten terén není tak místý. Je vedle čerstvě, ale já to nebudu riskovat. To není špatný. A je takový slabší. Taková slabší dvojka, no. Už máš Artku do kůst? Jajže. To ještě kůst? Když dáme 15, tak máme do kus. Tam, na otoce. Což je ten poslední otočák, co se mu říká cíl. To mi chybí hodně. Tady musím říct zakázat. Thank you.
Nic moc. Mohlo být hůř. No, už jsem vyhodil. Ten, které možná teď předletí, jo, takže... Už na nic. Pojďám do předu, co tam je, že bychom dostali vypadlíme. Zkusili do vrakovy. Což jak jde, no? Jo, tam jsou. To je čada, stará dolů. No. No stejně vidí, že asi do. Jo, tak on to se vyhraje. Jurka točí, Jurka je před námi. Do této je SF. Nazar. Čau, Míro. Čau. Může být se kousit do prava, tam je to. Míro, to je jiný počasí než Martině, viď? No, tak to hej. Tak to hej. Jdeme hodně na sebe, co? No, no, no. To nelíbí, ale to je malé. Bude to pěkně v radě už, těžko, nevím. Já už to budu snažit točit. Marťa, jsi dal pravou? Jo, jsem vás zmatl, že? No tak to si dáme buskana tady. Já tě vidím. Já trestu poletíš ještě jednou. Jsem ti říkal, že v Čechách se krouží doleva. Bude takový, co říkal taky? A ty. Čau, Jirko. Tak já nevím, vole, točí se levá nebo pravá?
Ne, točte tam levou, já jsem šel pryč. Vypadá, že jo. Právě točím na ten týk tam čerstvý, myslím, ne? To bude. Je? Jo. Čau, Riku. Jdeme tam. Tam už vyšel i dopis. On nám teď nevíš to moc, ne? A nebylo to tak úplně špatný. No, tam v tom byly zbytečné otočky, v tom jednom, to nebylo, tam nebyly 2 metry. Co ti nás chytá, víš? Kdo spěchá? Já. Musím tady z těch. Stačí 190. Stejně tu má divné rychlosti, tu má rychlost turbulenci, zpomalu 150 a dávám 104. Rychlost optimálně pořádný si mi dá vyšší. To na chod? Ten předmíře? Jo, že? Asi jo. A tady to je nějaký červený kostelec? Jestli tam je rybník, tak to je kostelec. Ano. Jsou tam ryby v tom rybníku? Ty vole, já se s tebe poseru jednou asi. Je to rybník, ale jsou rybníky, rybníky. Kam letíme? Tady pod ten mrak.
Jo, jo. Já jenom, že jsi nestratil směr, takže... Ne, ne. Už, už to tady je. Ty on chodí většinou k zemi, já po každé, každý task chodí k zemi až. To je jeho styl. Já ti nebudu říkat, kolik chybí mi. Vidím to, vidím to. Už to rvu na ucho, jak si vím. To je takový výzkum. Tak hodně asi skvěle. Mám letět? Jak chceš? No někde dobrat musíme. Pětistovka je to. To ne. On je slabý, ale úplně. Víme, co nám to řekne pojkoč. Co tu je, jako tam? Jako kdyby mě tady na to... No jo, no. A i to se děje. Uvidíme, možná, že jak otočíme, tak to bude tím. Chtěl dobrát, ne? Jo, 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 jo. To je něco chyba, jak mi máte, ne?
kurva tady je lidí. Škoda ten čertí, kdyby jsme to, víš, tak on tam mohl být dobrý. Tak mohl být dobrý. Vám 3,5 nevonělo, jo? Nám? No. Co tam nebylo? To jinde, jako... Oni byli vedle, Honzi. To jako to bychom vytáhli. To bychom vytáhli už na dokus. No tak to jsem radil. Tak to je krásné cibule. Ale ty nejsi ty starý, ale ty tady bude něco rozumného, tak to beru. No jo, co se rád dělat? Já mám takový štěstí na dokuji celkem pravidelně. Jak už tu výšku mám, víš, tak to potom bude furt stoupat někde. Krása. Thank you.
celkem smíl. Pro mě dobrý. Hanzi, jsem vlevo vedle vás, tak doufám, že to ohnete. No, no. Tady točil levou, já vzal pravou. Jo, jo, jo. Já jsem se na něho díval. Já vím, že to je hrůza, ne? Nedělám nic. Na kolikátku to chceš domů? Už je na 2.7? Tak to chceš víš jak dát. Já už půjdu. Kolik vy? Ne, nejsem. Tak to mám tak na 2-5 dní. To poslední rameno to stejně nevyjde, ne? Na jeden tak vyjde? Jsem to hloupat. To bude těch 50 metr. Ale to už se dál, jo. Marge, jsem vlevo od tebe, jo? Já jsem se díval na nějaké ikony, kde jsou, jo, už tě vidím tady. Romane, ty máš na 2.7, jo? Ne, teď na 2.4. Že se Hanzi do mě opřeš, jo, jako, a usmívej se. Mám. Jasné. A nebo chceš žlutý šat saček do okna? Tak. Otočil jsem peklo. Haj, slove. No a teď jdu přesně po čáře. A severně od České skalice je mrak. No 1400, no musím tam k tomu mraku doletět a točit. No dojde, jdem. Co říkáš? Kde je za tebe? Kde to? Kde je za tebe? Dělej si 360. Tím se to dozvíš. Erik. Kde je Erik? Za tebou. Ať tě někdo tam je. To není jo. Erik. Kdo po mně? Ty tam ještě je ten.
Ale Erika mi taky jako nic. No, tak to půjde o 20 pomalej, že? Ty ma... No? Marťa, s Honzaným, ty vole, ty na... Dívej se so na náma, ty nás ty kadajle. Mhm. Byli jste oporhli trojkou, nebo kolik jsme tam měli? Ne, vy jste to nechtěli. Ty jo, mám 13, blížím se k čáry. Ty si kde teď? A já jsem kosil za tebou. Ale. Já jsem to tady zvoral, prostě u toho otočňáku, tam jsem poschytal asi tři špatné mraky a ještě tady někdo točil pod mrakem. Někdo točil pod mrakem. A proč jsem jako nedal pole, aspoň takhle máš nulu? Aha, to mě nenapadlo. No, protože ani tam žádný pole nebylo, jenom samý les taky. Ale i dělce prošli. No, že je taky jsem dejšil. KFC. To je celkem ničemné. Tak Erik to neví, budu čekat. No, jasně, no, pojď to, jako co. Je to neplatné, jde. On letí na nulu, anebo nevím, že 400 metrů za zvířek. Hanzi, víš o tom, že se letí až do kružnice dovnitř, že? Jako jo? Víš o tom, že se letí až do kružnice dovnitř, jo? Ne, já na ní kašlu. A on tam byl pod mrakem. Já mám svoji specialitu. Tam pod mrakem někdo točil, tak jsem se nechal nalákat. Tady já jsem to hledal, ono to tam nebylo, ztratil jsem výšku. A už jsem byl v prdeli. To je 18. Už byl vejš jak já, předtím jsem to viděl. Jsem to podlítal. No, jenom, že když dokončíš první let, tak za to máš vždycky nějaké body, jo. I když to mám mizerné, jo, ale body. Když ho nedokončíš, no, takže je lepší se mnou na to pole, že jo. Tak to v každém případě. Je to takové chlapské, jo, Jirko, jako. Souhlasím. Je buď jako Markus. Je jako odpojování, jako... A to, že teď se tady čeká, jenom se je z důvodu toho, že jsou kondorní mínky nestabilní, jo? No, se počítali výsledky všechny, no, a každé pole prostě dalo z bodu, až. Pošele, toto jako neděláte dobře, to trošku zpomalte. To už celou dobu jste si nás mazali, chlapci. Jako škvárky. My jdem s Hanzem do pole před páskou. Ale teď pode mnou letěl tebe. Do kružnice na pole, takže mě se to netýká. Po nás první a tady hrají šmata. Tam konec nám nevyšel. To je jako, že byste tam měli tu 4,5 metr. My jsme tam měli tu dvou metr. No proč jste strašně pěchali, chlapci? Nazdar, Pavle. Nazdar. Už finišuješ, jo? Ne, on jde na vrchlabí teprve. Jedu na vrchlabí. A proč nebudu vrchlabí, když si říkáš, že tam potkám? Pavle, ty jdeš na vrchlabí, jo? A jo, já jsem to dneska zdupal a třikrát. On co myslíš, že na něj budem čekat do 7 do večera tady, jako? No všichni. Haha. Hlavně Radek, ten bude první a bude čekat, jestli nepřijde ženu, že jo? Rozhodně nebudu. Vy ti tu šli po mně. Ty jsi zupal? No, konec nevyšel, no tak nic tam nebylo, no. Tak jako, ti tam počíli 3,5 metru a ti dneska prostě vám nechci 3,5 metru.
Jede tu pode mnou letí dva. My jsme to neměli. Hanzi, chceš vyfotit? No, ale můžeš, ne. Já nevím, kde to je, takže já to seru. Podívej se pak na záznam. Já jsem udělal to. Cege Hanzi. Cege Hanzo Martin. Děkujem. Cege Hanzi. Jste si nás namazali. Jste si nás namazali. O 5 minut nebo o 2 asi. Cege Romane. Cege kluci. Cege všem. No a tím díky. Doletět, že? Ano, Pavlíku, máš úkol doletět. Jinak jsem bez večeře. Jdeš přímo na finále? Ne, půjdem k Lestu a proti Angáru, ne? Ty už jsi chtělý? Cege, Marťas? Cegečko. Bebe. Bé. Na brachu, chajdu. Pepa si mě taky namazal. A já se vás všetci rozmážu. Dneska to šla, no. Výjimečně. A ty? Pepo CG, vole, druhý. Tak CG, v co? To pak vždycky dá konec, ty vole. Říkám dneska výjimečně, no, to šlo dobře. Tak, tam ten Valajda se dá. No ne, bude tady spousta letadel na finále. Zahrním se jako pořadí 4. A jo, kdo to si tam ukřížíš trasu, že? Já nejdu jich hospodě, ne? No, on tam šel zprava, víš, na dráhu. Takhle, Romane, Eti, no. Jsem to taky nezvlád. Já jsem se odpojil, no, tak bych tam nepřekážel. A to je dobré, jako to už jsme tě viděli, jak sedíš, jak už stojíš, tak je to dobré, jako. No, konec nevyšel, no, co se dá dělat. To nevadí, ale jinak to bylo moc pěkný. Vyšel, prosím tě, pletej si pojmy.
No nám ne, jako. Nám ne, jako jestli jsme tam točili. Pěkně to vyšlo, jo, jo, jo. Furt jste si to mazali dopředu, chlapci. Dneska je třetí den, že? Jo. Sami čtyřky jste hlásili. Šifrovaný samozřejmě. Šifrovaný, jo. Roman tě vždycky prozradil teda. Jo, jo. Dvojky jsme měli, 2-9. Jo, no, no my měli s Martinem půl metry, viď? Jo. No ne, mi se totálně nepodařilo druhé rameno, jako jo. To, jak no, byl... ale to jsem pak jsem omdlil, když jsem tě viděl. Černýho. Jak mě Luboš... Mě to třetí zas, Martine. Jak jsem, Luboše, protože ty, tebe jsem, Lubo, před prvním potkával pod sebou. A pak jste přiletěli oba dva nade mnou, říkám tak, a je to, vole. Jsme šli brzo, Romane, víš? Tam... Luboši, CG. Myslíš, že to bylo CG, Lubo? Myslím, že jo, že to bylo moc brzo. Jsem to podělal totálně na tom třetím. Ale před náma bylo pár letadel ještě. No tam jako, jak jsme byli na tom předposledním rameni, tam jsme byli určitě ve. No, ale Pepa Sejkora úplně zdivočil. No dneska. To je nečekané, jako řekl. Jako máš pro Merku? Tak někdy ale se dobrý, to podaří, jako... no, někdy byla prostě štěstí. Ale dobrý, jako Pepo, jo, jako nečekal bych to, to je... A počkat, co Erik? To je jako podsta, víš, velká. Počkej, letěl jsi, jako letěl na jiném serveru? Křup. Kdo to byl? A proč, nebo co? No kolik bychom tam mohli ztratit, Romane? 5 minut? S těma slabýma, onema? Já to nedokážu odhadnout. Možná jo, jako kdy to byli... Tak mi se zatím dáří, jo, já se nestěžuju, ale... Dvakrát to poser a je po, že? A jo. Nikdy by 3 minuty. Krab. Kdo to byl? To do ruhy už někdo. Ne? Možná já, ale já jsem celý. Máš aspoň externí pohled. Já ne. No co už. Už radši sklítá líp s Blaníkem, jak Mejkorně. Může to říct tako. To třetí rameno, to jsem si dal deturek a totálně pohnojil teda. No a tu říkám Bromo, v tomu se zdaleka vyhnout. No. A to se ty ještě trápí na Bčku, Roman? Ten třetí taky nevyšel, nevím to poslat, ať tady nepřekážíme Jakubu. Jo, taky to jdu. Martias. Ano. Už na chvilku výsledky, jak jsem se odpojil, jak jsem se nepodíval. Ale koukám, Erikovi to taky nevyšlo, jako od někde něco. Erik letěl bez strejdy. Jo. Tak to je blbý. Jo, dobrý, děkuji. Vidíš tam? Omyl, jo. Jo, viděl jsem, díky. A kdyby všechno vyšlo, tak by to bylo nemohlo. Jirko, a ty jestli seš tu, jako, tak uvědom si, že prostě to odpojování ze serveru za prvé není chlapské a
za druhé jako prostě si okradaš o body i za to pole, máš body za vzdálenost. No, já se asi přiznám, že jinak bych si musel vybrat, jakým způsobem budu přistávat na který strom, jo. Takže... No, to pozor na to, kdyby jsi měl crash, tak máš nulu, jako. To je stejná nula, jako když tam máš status racing, jako jo. Já jsem prostě tam hledal pod tím rakem do nekonečna, nic tam nebylo, jo. Jedno prostě lepší dát pole. Ale jo, neměl, jo, slyší, že měl stromy. Tam nebylo žádný pole. Tak jak měl dát tam pole, byl pak jenom všude les a vysoké to bylo, jo. Já jsem přistával na takovou mytinu, že by se zdíval. No jo, ale on ty tam neměl asi. Tam nebyla mytina, to byl prostě no. Souvislý les. Pavle, Foldina. Ano. Brzdí, jo. Protože já letím jako vyletně jenom. No, já jako Roman podešle. Já jsem dneska schoval. Roman, ty už jsi doma? Jsem to dneska pokazil, co šlo. Co? že jsem to dneska pokazil, co šlo. Jakože jsi doletěl? Ještě jsem nedoletěl. Nedoletěl? Ještě ne, ještě mi chybí kousek, ale dneska pomalej. Druhej. No to a jsem zvědavý na to pomalej. To bude pomalej, chlapci. To říkal naposledy taky, že byl pomalej, no. Byl první, že? No a tak jak jsem slyšel, jaké máte stoupak, já jsem měl 2,5, tak to říkal, to vůbec dneska už. No a když je máš furt v rovný motu, jedno rameno, tak... Dobré, dobrou noc, chlapi. Čau. Čau. Dobrou noc. User disconnected from your channel. Dneska se nezdrží? Asi ne. Já myslím, že nám je počká. Jestli tak budeš pokračovat, Fazolíku, tak na tebe nepočkám ani já. Yeah. Pavlíku, na teba nepočká ani nočný vrátník, kurva. Pojde domů. Čau, čau. Prosím tě, Eriku, ještě nebude server. Čau, Eriku. Počkej. Pavlíku, zatiaľ si pomalší, jak ja v sole, kurva. To by som rovno tam pristál a išiel sa schovať niekde do kúta. On ví. No to jak slábne. No když startuješ, kdy my tady zatavujeme rolety, no to je těžký s tebou. Starter, restarter. Máme ti zapálit ohně na ploše? Ještě ne. Honzo, partizánský. Honzo, však Pavel mi říkal, dej mi CG, jsem teď otočil peklo. Říkám, no dobré, my už jsme na dokluzu. No. Co jsi tam taky jako čechral dlouho? Co se kochal? Když hospoda je u nás zavřená, tak nevím, co jsi jako kde jsi. Dělám 5hodinovku dneska na Blaníku, víš? Jo. To je ale pozri se na slněčko, jak je vysoko. No. To je výška. Tak sa pozri na hodiny, sú 4. Ešte máš polovičku trate. My máme stoupaky až do 8. No vy jasné, jo, my máme zápas slunce o 4:30, jo. Ja viem, tá známa fridlanská nočná termika. No, hoši, budete sa diviť, dneska tam bola otázka na školení jednoho takového. Že, a proč se nelítá v noci? Jestli by se nedalo lítat v noci s plachťakama. Ježiš, už je to zase tady. Tak Poláci lítaj. Oční. Brcha tam byl kdysi. No ale Pavel Švrček se usmál a říká jako, to není moc dobrá termíka v noci, jako. Tomu zase, u nás dneska byla schůze. A jedna dáma dostala nápad. Ať všichni vlezou před hangár, tam ať se vyfotějí před ukrajinskou vlajkou. Aha. A teď mě to jako poslal jako dobrý nápad. A já jsem mi napsal, ať tohle, že si Ukrajinci strčejí do prdele. Lepší bylo, kdyby já roku poslal z konta nějaký peníze tam. A už bylo hnedka špatně. No je to mazec tam, no. No. Dáme to na Facebook, no to těm si pomůžou, že jo.
Aspoň, že to je nějaký zbraně, i když to je úplně minimum. Ale fotit se před hangárem, teď s tím hlava kde kdo, ale to je prostě prdu, že jo všechno. Jak oni to říkali, no, jako že ta prvotní jako solidarita je dobrá, ale když to vidíš furt dokola, nic se neděje, nikdo ti nepomůže a přitom všichni jsou hrozně solidární. Ale dneska jsem měl naše ministryně obrany, když přiznala, že ty granáty, s kterým jsme vyřvávali do světa, co jim všechno posíláme, tak ještě ležejí tady. Protože si je prej u nás nikdo nevyzvedl. No, jasně. To je bordel. Protože žádný důkolák ani vhodnou dodávku, aby to mohli odvědět. To je neskutečný. Tak dokud ERA lítali, tak to neudělali, že jo? A teď to budou šoupat automa někde. Ale jak to z ní lezlo, člověče? Jezus, já si odskočím. Projekt by byl problém to naložit a odvést to prostě na hranici, aby se tam přebrali, no. Že? Já jdu taky pokouřit. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak ještě k tomu lítání v noci, tak když není termika, jak by se dalo svahovat, ne? No mělo by to tu nevýhodu, že by si neviděl, nad čím svahuješ. Jedině, že by si měl baterku přidělanou někde. Tak, pravda, byl by to trošku adrenalinový sport.
No a z 8 zaregistrovaných Ukrajincov na súťaž dneska neletel ani jeden. No sa mi ničomu neviem. To sa dá pochopiť, no? Tak som zpátky. Asi měli chudáci jiné starosti, než sedět u počítače, no. Tak to určitě, jo. Ale jsem to říkal Pavlovi na začátku. Říkám, no, ten asi teď stojí, míří někde na tank, vole, a přemýšlí o safari. Majko, pridaj, kurník, už aj Markus je rýchlejší. A dneska to proste nejde. Si mal letieť solo. Natočil by si si o 3 km navyše a bol by si úplne v pohode. Dobrou, pánové. Ahoj, dobrou. Ahoj. Čau. Jsem. Taky slučně dobrou. Dobrou. Ahoj, dobrou. Dobrou. User disconnected from your channel.